Zase by u dalšího videa dneska tu Need for Speed a jak jsem řešil, už u Zeleníka mám 12 je velmi škodí. No tak, já ještě musím do stavení, kam se stíším do hru. Tak jsme že ještě tak Zojíka se dal. Aha. Zojíka se dal hodně. Takže já si jdu. Ano. Takže já ti koukám málo, vím, že to je zase měl tam nic je budu. Ne, jestli ty mám takže někdy zbývají do něho. Tady zbývají, no. Tady jsou. Ale žalou do vesty. Žalou kůži bajkistný. Ale to je kůži bajkistný. Pokud bych jsem si rád stáhl to, co Nintendo, ten remaster, já bych si to rád stáhl. Měl jsou důvodů, že můžu ta auta na těch kdokoliv berou. Takové možnost je, remasteru, důvodě těch závodních aut. Za závodník, že jo? Racer, tak může mít jakýkoliv auto a kolik beru. Jenom to jímá se. Nebo to je konzolík, jenom. Zase nevím, to jímá se. Já se způsobím, já mám to. Kdyby jsem tam dal svoji vlastní bavu, tak je to asi skvělý. Protože on je to hodnýšná hra, že jo? Ne, jak to asi. Jo. Jo, to je to na VASD. Když umíš, tady Моде Ha ha ha.
Jo, pečicu jsem všude. A potom mám taky web, protože jsem koneknutý na nízkou světě. Audio, a tady to je, a tady jsem. Takže tohle bylo z Need for Speed. Jo, u něj to takže zatím. Čus. Tomorrow.